ufízli, když ten senilní blb vyšloval kvůli pár tisícovkám. To mluvíš o Svindyrovi. Čau, sorry. Ty nemáš klíče? Mám, ale nechtěl jsem tě vyděsit. A kde jsou kluci? U mě, už spějí, teda doufám. Ty jsi je nechal samotný? Klid, hlídá je Domča. Co? Domča? Jo, hele, prosím tě, nevíš náhodou, balila si Kustíkovi toho tuleně? Jo, balila, byl v tašce a Vojta ho pak vytáhla a odnesl ho do pokoje. Tak já se tam jdu podívat. Super, je tady. Hezky. Hele, a Kusta jako nespí? No, když jsem odcházel, tak spál, ale jestli se probudí a nebude mít vedle sebe tohle zvíře, tak bude asi vyvádět. Tak já pojedu s tebou. Proč? No, protože je zmatený, je ve stresu prostě. Hele, ale když ho budem takhle furt převážet zpátky, tak si nikdy nezvykne. A co tam jako dělá Dominika? Já jsem jí zavolal, jestli náhodou neví, jestli Kustík neměl toho tuleně na skupině, no, a ona když ho slyšela vyvádět z telefonu, tak se nabídla, že mi přijede pohlídat. A proč si nevolal mě? Já jsem jeho máma. Já jsem jeho táta, o co jde? Celé díly dříve než v televizi na Vojo.